Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych vás pozdravil a zahájil 20. zasedání zastupitelstva. Konstatuji, že toto bylo řádně svoláno a vyhlášeno v souladu se zákonem o obcích a s platným jednacím řádem. Vážení občané, dovoluji si vás informovat, že z tohoto zasedání zastupitelstva města je pořizován zvukový a obrazový záznam s tím, že tento záznam je pak zveřejňován za účelem informování o činnosti města ve smyslu zákona o obcích. Tento záznam pořizuje pán Petr Uher, místo podnikání Jana Palacha 34 Břeclav. Počet přítomných členů zastupitelstva je, už mě ta tabulka zmizla, 20. Konstatuji, že zastupitelstvo města je na dnešním zasedání usnášení schopné a z dnešního zasedání se omluvila paní doktorka Klanicová, pan magistr Chlumecký, pan kolega Škoda, paní zastupitelka Švendová a pan zastupitel Krátký. A později by měl dorazit pan zastupitel Zemánek. Jako ověřovatele zápisu z dnešního zasedání navrhuji pana zastupitele Milana Vojtu, děkuji, a pana zastupitele Martina Floruse, děkuji. Jako zapisovatelku dnešního zasedání určuji paní Simonu Helešicovou. Tak, dalším bodem je projednání zápisu z minulého zasedání, tedy z 19. Zápis byl ověřen, každý ze zastupitelů jej obdržel. Táži se, jestli má někdo k tomuto zápisu připomínky nebo námitky. Nemáme připomínky a námitky, takže považujeme tímto zápis z 19. zasedání zastupitelstva za schválený. Tak, program dnešního jednání. Dovolte mi, abych vás seznámil s některými změnami, respektive změnami a upřesněními některých materiálů. Takže já jako předsedající navrhuji stáhnout z dnešního programu dva materiály majetkové povahy, a to materiál číslo 16, záměr prodeje části pozemku v tovární kolonii v Poštorné, a materiál číslo 17, záměr směny pozemku v KU Břeclav a KU Charvátská Nová Ves. Takže tyhle materiály navrhuji dnes na zastupitelstvu neprojednávat. Pak bych prosil u materiálu číslo 23, což je prodej části pozemku na ulici Hlavní v lokalitě Pod Zahradami v Poštorné. Tam majetkový odbor dneska obdržel další žádost o koupi tohoto pozemku, přičemž navržená cena byla v této nové aktuální žádosti vyšší než ta nejvyšší cena, která je v tom materiálu 23 uvedená. To znamená, majetkový odbor navrhuje u tohoto materiálu změnit usnesení ve smyslu, že tento předmětný pozemek by se prodával formou dražby s vyvolávací cenou 58 tisíc, což je částka, která odpovídá té nejvyšší nabídce. Takže to je navržená úprava toho materiálu číslo 23. Tak, pak je materiál číslo 25, to je uzavření smlouvy o budoucí smlouvě směnné na části pozemku za sídlištěm na Valtické v Charvátské Nové Vsi. V tomto materiálu schvalujeme jako přílohu tu směnou smlouvu. Usnesení jako takové se u tohoto materiálu nemění, mění se pouze ta předmětná směnná smlouva. Měli byste to mít všechno na stolech. Tam došlo k nějakému ještě upřesnění mezi společností Fuertes SRO a naším odborem rozvoje a správy, takže takto smlouva, tak jak je teď navržena, by měla být v konečné podobě. A poslední změna je u materiálu číslo 31,
To je materiál navýšení závazného ukazatele rozpočtu muzea, městského muzea a galerie, kde dochází ke změně usnesení, k doplnění jednoho bodu, protože ty finanční prostředky se tam rozdělují na dvě části. Jedna jde jakoby do investice, jedna do provozu. Opět ten materiál byste měli mít, předpokládám, doufám, na stole. Tak, táži se, jestli máte k těm mnou navrženým změnám nějaké připomínky nebo protinávrhy. Není tomu tak, děkuju a budeme tedy teď hlasovat o programu v intencích těch mnou navržených nebo vysvětlených změn. Takže prosím, budeme poprvé dnes hlasovat o schválení programu. Panu doktoru Křivánkovi to nefunguje, nicméně 19 zastupitelů bylo pro, takže program máme schválen, poprosím technickou podporu, aby zařídila, aby to panu doktoru Křivánkovi fungovalo. Takže nicméně, jak jsem říkal, program tady máme schválen a postupujeme už tedy podle schváleného programu. Pátým bodem je kontrola úkolů. My jsme tam měli z minulého zasedání úkol zjistit, on ten úkol trošku je formulován natvrdo, ale to on byl v intencích zjistit, zdali lze nebo je vhodné označit žlutou barvou nově vzniklé zpomalovací zařízení u splavu, zpomalovací prvek. Tato věc byla prověřena jak odborem správní věci a dopravy, tak byla konzultována s dopravní policií. Příslušné orgány se shodly, že ten zpomalovací prvek retardér je normový, policie se k němu kladně vyjádřila, není potřeba, respektive není vhodné tam malovat nějaké žluté čáry, které by byly nestandardní a mohly by ty řidiče naopak mást. Tak, takže to bylo k úkolům a můžeme přistoupit k vlastnímu programu. Takže před námi je bod nebo materiál číslo 6, což je zpráva o činnosti finančního výboru zastupitelstva města Břeclavi. V usnesení bereme na vědomí informaci o činnosti finančního výboru. Já snad pouze konstatuji, že v tom zápisu nebo v zápisech z finančního výboru je doporučeno zastupitelstvu dnes schválit závěrečný účet města, což je materiál hned následující. Tak, má někdo prosím připomínky k bodu číslo 6, to znamená ke zprávě o činnosti finančního výboru? Není tomu tak, takže prosím o hlasování. Děkuju, všichni zastupitelé byli pro. Před námi je materiál číslo 7, jak už jsem zmiňoval před chvíličkou, závěrečný účet města Břeclav za rok 2016. Schvalujeme, nebo máme ambici schválit bez výhrad celoroční hospodaření, účetní závěrku a tak dál. To je to usnesení A. A v usnesení B bereme na vědomí informace o schválení účetních závěrek příspěvkových organizací, informace o hospodaření tepla, dobrovolného svazku LVA, všechno je v přílohách toho materiálu. Takže zahajuji k bodu číslo 7 rozpravu. Prosím vás, máte-li připomínky nebo dotazy? Pan zastupitel Matuška, prosím. Tak dobrý den, kolegové. Já mám k tomuto jenom jeden dotaz. V materiálech k zastupitelstvu nám chyběly, byla zmíněna informace, že nám chybí účetní uzávěrka od dvou příspěvkových organizací, muzea a Terezy, tak jestli můžete nějak komentovat, jak to dopadlo na radě, protože nevím. Na radě to ještě nedopadlo, na radě to dopadne ve středu,
28.6. a tím pádem nemohu, i kdybych chtěl, tak nemohu říct, jak to dopadne. Tak, další připomínky. Nemáme, budeme o materiálu číslo 7 hlasovat. Děkuji, všichni byli pro. Závěrečný účet máme schválen. Materiál číslo 8. Záměr prodeje částí pozemku pod plánovanou trafostanicí v KU Břeclav. Připomínky? Nejsou. Hlasujeme o bodu číslo 8. Všichni pro, děkuju. 9. Záměr prodeje pozemku za ulicí Lednická v Charvátské Nové Vsi. Připomínky? Nejsou, hlasujeme o materiálu číslo 9. Všichni pro, materiál byl schválen. 10. Záměr prodeje nemovitostí za ulicí Národních hrdinů v Břeclavi. Prosím o připomínky. Pán zastupitel Matuška, prosím. No tak já k tomuto mám takový komentář. Viděl jsem, že ten pozemek, o který má kraj zájem, takže zasahuje do toho území, které jsme řešili v rámci odprodeje areálu cukrovaru, jestli se nemýlím, aspoň svou částí, tak v kontextu toho se chci zeptat, jak to vypadá s odprodejem areálu cukrovaru, jestli je z toho už nějaký výstup z té snahy vaší, nebo jestli to nějak bude, nebo jestli se to bude řešit dál. Tak. Děkuji. Domnívám se, pan vedoucí Blažek mě poslouchá, jestli neřeknu něco špatně. Domnívám se, že ten pozemek, jak se pan zastupitel správně vyjádřil, o který má zájem Jihomoravský kraj za účelem zkvalitnění činnosti svářečské školy, by do toho území, které jsme tady řešili v rámci revitalizace cukrovaru, by zasahovat neměl. Kývá, že tomu tak je. Protože my jsme s panem ředitelem Glírem tuto věc řešili už před půl rokem cirka, takže to území potom, to vymezení toho našeho zájmového území se udělalo tak, aby ten pozemek pro svářečskou školu tam nezasahoval. To je první část té otázky a druhá část je ta, že v současné době máme ambici 28. na radě se pobavit ještě o jedné nabídce, která přišla na využití areálu bývalého cukrovaru, a to za účelem zřízení, a teď hledám to správné slovo, takového zábavního parku, nebo ono se to nějak jmenuje, ale mě to teď vypadlo. Já to strašně zjednoduším, hektarová hala, 17 metrů vysoká, naplněná atrakcemi pro děti, hektarový venkovní, takový herní jakoby park a hektarové parkoviště. Předpokládaná návštěvnost 350 tisíc lidí za rok a tak dál a tak dál. Takže já jsem požádal své kolegy, aby se vůbec nad způsobem využití tohoto území tímto směrem, aby se zamysleli, a budu chtít na radě, aby mě řekli stanovisko, jestli vůbec s tou společností budeme dál se na to téma bavit, anebo jim poděkujeme a vrátíme se zpátky k těm nabídkám, které jsme tady vlastně měli. Takže taková je současná situace. Tak, další připomínky k bodu číslo 10. Nejsou-li, tak budeme o bodu nebo o materiálu číslo 10 hlasovat. Všichni pro, děkuju. Materiál číslo 11.
Záměr prodeje rodinného domu na ulici Chodská 35, včetně souvisejících pozemků. Připomínky? Nejsou. Hlasujeme o materiálu číslo 11. Všichni byli pro, děkuji, materiál byl schválen. Materiál číslo 12. Záměr města, převod vlastnictví formou nepeněžitého vkladu a týká se to kanalizační stoky na ulici Nádražní v Poštorném. Připomínky? Nejsou, takže budeme o bodu číslo 12 hlasovat. Všichni zastupitelky a zastupitelé pro. Materiál máme schválen. Před námi je bod číslo 13. Záměr prodeje části pozemku za ulicí Chaloupky v Charvátské Nové Vsi. Připomínky? Nejsou. Hlasujme bod číslo 13. Děkuju, všichni byli pro, materiál je schválen, usnesení přijato. 14. Záměr prodeje části pozemku za ulici Revoluční v Charvátské Nové Vsi. Připomínky nejsou, budeme hlasovat. Děkuju, všichni byli pro, usnesení přijato. Materiál číslo 15. Diskutuje paní doktorka Klanicová. To je zajímavé. A já jsem nic nesmač. Dobrý. To se nám ještě nestalo, že by diskutoval, kdo tady není. 15. Záměr prodeje pozemků v ulici U jezera v Charvátské Nové Vsi. Připomínky nejsou. Budeme o materiálu číslo 15 hlasovat. Všichni pro, děkuju. Materiál 16 a 17 jsme stáhli. 18. Bezúplatný převod pozemků v katastrálním území Ladná do vlastnictví Povodí Moravy státního podniku. Připomínky? Nejsou, budeme o materiálu číslo 18 hlasovat. Všichni pro, děkuju. Materiál číslo 19. Bezúplatný převod pozemků okolo kaple svatého Cyrila a Metoděje u vlakového nádraží v Břeclavi. Připomínky nejsou, takže o materiálu 19 budeme hlasovat. Děkuji, všichni byli pro, usnesení schváleno. Materiál číslo 20. Bezúplatný převod pozemků v katastrálním území Břeclav do vlastnictví Jihomoravského kraje. Připomínky? Nejsou, hlasujeme materiál číslo 20. Všichni byli pro, děkuju. Materiál číslo 21, prodej pozemku zahrady ve Staré Břeclavi v ulici U Rybníka.
Připomínky nejsou, budeme o materiálu číslo 21 hlasovat. Děkuju. Všichni pro, usnesení bylo přijato. 22. Prodej pozemků v katastrálním území Břeclav a v katastrálním území Poštorná pod plánovaným obchvatem. Připomínky nejsou, hlasujeme o bodu číslo 22. Všichni pro, děkuju. Tak, teď jsme u toho avizovaného materiálu číslo 23, kdy se mění tedy usnesení a budeme schvalovat prodej tohoto pozemku v Poštorné v lokalitě pod zahradami formou dražby. Připomínky k tomuto materiálu nejsou, takže hlasujeme o bodu číslo 23. Děkuji, všichni byli pro, usnesení schváleno. 24. Uzavření dodatku ke smlouvě na úplatný převod bytové jednotky půdní nadstavby v domě na ulici Okružní 4 v Poštorné. Připomínky nejsou, hlasujeme o bodu číslo 24. Děkuji, všichni byli pro. Tak, teď jsme u materiálu 25. To je zase ta změna, o které jsem hovořil. Měli byste mít před sebou novou přílohu, tedy tu budoucí směnou smlouvu na část pozemku. K žádným zásadním změnám tam nedochází. Tak, připomínky, prosím. Pan zastupitel Matuška, prosím. Tak já mám spíš dotaz než připomínku. Já bych se chtěl zeptat, jestli můžete když tak odpovědět vy, pane starosto, nebo případně delegujte, jestli tady tenhle záměr pana Přichystala, který já chválím, že trošku umenšil své ambice, tak jestli je v souladu s tou územní studií 3/4, která vznikla, myslím, za vedení minulé radnice, a jakým způsobem, jestli ta smlouva, která je poměrně dost složitá, teda je jako i na mě dost složitá, tak jestli to respektuje, jestli ty pozemky, které jsou tím dotčené, ta výměna odpovídá tomu, co je v té územní studii, podle které předpokládám, se bude tam dál postupovat, jestli se nemýlím. Tak děkuju. Já to taky nevím jakoby úplně zcela přesně, ale když jsme se na to ptali při schvalování těch záměrů, tak bylo řečeno, že ano, že to je v souladu s tou studií, že si vybrali to místo tak, aby jakoby to s tím korespondovalo. Takže myslím si, že ano. Má-li majetkový odbor jiný názor nebo chce doplnit, může, ale myslím si, že v souladu to je. Protože to prošlo i připomínkováním odboru, odborem rozvoje a správy oddělení územního plánu, takže si myslím, že bez tohoto by se to sem ani nedostalo. Tak, další připomínky k bodu 25 nejsou, budeme prosím o tomto materiálu hlasovat. Proti nikdo, zdržel se jedna. Děkuji, usnesení bylo schváleno. 26. Záměr výkupů a záměry bezúplatných převodů částí pozemků v katastrálním území Břeclav na ulici Smetanovo nábřeží. Připomínky? Nejsou, budeme o materiálu 26 hlasovat.
20 pro, jeden kolega nehlasoval. Usnesení bylo schváleno. 27, zařazení do investičních akcí, zařazení akce, cyklostezka Včelínek a tak dál. Připomínky nejsou, hlasujeme prosím o bodu číslo 27. Všichni pro, děkuju. Usnesení bylo přijato. Materiál 28. Veřejnoprávní smlouva o poskytnutí investiční dotace z rozpočtu města na vybudování stavebního objektu 02, zpevnění koruny hráze. Připomínky prosím. Nejsou, hlasujeme o bodu 28. Děkuju. Všichni byli pro, usnesení bylo přijato. 29. Zařazení do investičních akcí a projektová příprava. To se týká dvou akcí. Usnesení A a B. Jedno je zateplení a oprava střech bytových domů ve vlastnictví města na ulici Rígrova Krátká a na zahradách, a pak je to vybudování komunitního centra na ulici Národních hrdinů. Tyto akce budeme realizovat pouze v případě, že na ně dostaneme dotační prostředky, a řeší to kolegové s vládní agenturou pro sociální začleňování. Připomínky nejsou, hlasujeme o bodu 29. Děkuji, všichni byli pro. 30. Dodatek číslo 11 ke zřizovací listině Domov seniorů, příspěvková organizace. Připomínky? Nejsou, hlasujeme prosím o bodu číslo 30. Děkuji. Materiál číslo 30 byl schválen, nebo usnesení bylo schváleno. 31. Jo, to je ten materiál, o kterém jsem také hovořil, to je ta poslední změna. Takže máte ho určitě před sebou, takže schvalujeme Městskému muzeu a galerii finanční prostředky 170 tisíc a 600 tisíc. Týká se to realizace turistického webu. Připomínky k tomuto materiálu? Pan zastupitel Matuška, prosím. Tak my už jsme to konzultovali společně na obědě. Já bych se chtěl zeptat, jestli se někam posunulo to, jak to bude vypadat ten web, nebo nebude. Vy jste zmiňoval něco, že se na tom vzniku toho webu budou podílet i obce z okolí, že to bude nějaký jako integrovaný, jestli jsem to pochopil správně, jako nějaká obec s rozšířenou působností bude jako prezentovat svůj jako region, nebo... Tak to jsem, myslím, já bych když tak dokončil otázku. Jasně. Takže chci se zeptat, jestli se někam posunula ta jednání během těch pár dnů. Za druhé bych se chtěl zeptat, my jsme tady schvalujeme nějaké navýšení závazných ukazatelů, ale jako asi by bylo dobré říct si, co má být výstupem toho, že zase utratíme 770 tisíc korun za nějaké jako služby, které myslím si, že Břeclav nenutně potřebuje. Myslím si, že je tady spousta podniků a hotelů a různých dalších organizací, které se prezentují velmi dobře, a nemám pocit, že je potřeba k tomu dělat takový web. Samozřejmě chápu, že navazujete asi tímto trochu na diskuzi o tom, jak vznikal městský web, jak jste ho upravili, což podle mě
jste udělali aspoň pokrok správným směrem, neříkám, že je to úplně špičkové, ale opravdu bych byl rád, kdyby teda zaznělo, alespoň třeba z úst pana ředitele, co je cílem toho webu, jestli sem chceme přilákat víc lidí, nebo chceme zkvalitnit služby, nebo co za ty peníze dostaneme. Děkuju. Takže já děkuju za otázku. To, že by se do toho měli nějak zapojit ostatní obce a města LV, a to jsem na tom obědě neříkal já, teď si nejsem jistý, jestli to říkal pan místostarosta Věček možná, nebo já nevím. K tomu by se pan ředitel možná mohl krátce vyjádřit, ale my jsme řešili poměrně svízelně web města. Tento proces pořízení webu města je, řekněme, za náma, s nějakým výsledkem. Já neumím vyhodnotit, jestli ten výsledek je méně špičkový nebo více. A vedle toho jsme řešili problematiku webu takzvaně toho turistického. Odborníci na tyto věci nás přesvědčili v tom slova smyslu, že je pryč doba, kdy ten web, jakoby ten úřednický nebo úřadový a turistický by měl být v rámci jednoho webu, takže se to rozdělilo takhle na dvě části, nebo na dvě domény, nebo jestli to říkám dobře. A další trouble byl teda, kdože si to vezme pořízení toho webu na starost. Nakonec jsme tento úkol dali panu řediteli Městského muzea a galerie. Ten pan ředitel úkol, skoro bych řekl, ač nerad, přijal. Nicméně ono jiná moc varianta nebyla, protože v rámci města nemáme personální a ani si myslím jakoby mozkové kapacity na to, aby něco takového byli schopni pořídit, za prvé, a za druhé propagace města, propagace Lednicko-Valtického areálu a tak dále je dneska v gesci Městského muzea, takže si myslím, že to určení toho subjektu, který zaštiťuje tenhle úkol, že jsme nakonec učinili správně. A v podstatě Městské muzeum na ty kroky, které směřují k pořízení webu, ve svém rozpočtu prostředky neměl nebo nemělo, proto ten materiál tady je. Ale podrobnější informace nám řekne pan ředitel, protože je to teď jeho úkol, jeho gesce, a myslím si, že spolupracuje s lidma, kteří ve svém oboru jsou hodně dobří, a já doufám, že ten výsledek bude stát za to. A já jsem úplně ten poslední, kdo je schopen polemizovat o tom, jestli 600 tisíc nebo kolik na ten web je, jestli je to drahé nebo levné. To si myslím, že je diskuse, která by nikam stejně nevedla. Tak, poprosím tedy pana ředitele Městského muzea, a ještě předtím se o technickou hlásí pan zastupitel Milan Vojta. Takže prosím, zapněte panu zastupiteli Vojtovi mikrofon. Děkuji, pane starosto. Já jsem si dovolil přihlásit se do diskuze, jenom abych odpověděl na část té otázky, to znamená ta participace okolních vlastně obcí. To, co tím nejspíše bylo myšleno, je, já jsem využil svých kontaktů vlastně na starosty FORP Břeclav a na půdě dobrovolného svazku obcí jsme projednali, zatím tedy neoficiálně, ale možnost participace právě ostatních obcí a především také finanční podporu ze strany dobrovolného svazku obcí Lednicko-Valtického areálu, tak, aby ta propagace města Břeclavi, která ovšem bude zahrnovat i propagaci celého Lednicko-Valtického areálu, což je jedním z výstupů té analýzy, která říká, že Břeclav se sama bohužel v tomto neprosadí, že je potřeba propagovat vlastně celý náš krásný Lednicko-Valtický areál, tak aby se na tom jistým způsobem i ostatní obce v LVAčku podíleli. Projednali jsme to s předsedou, nebo projednáváme to s předsedou, panem starostou Kabátem, a ta žádost by měla být projednána na některém z nejbližších jednání dobrovolného svazku obcí Lednicko-Valtického areálu, kam Břeclav konec konců jako člen přispívá i financema. Takže toto je právě ten typ projektu, ze kterého bychom si ty peníze, když to tak řeknu, měli vytáhnout zase zpátky. I když není to jenom vlastně pro Břeclav jako takovou, ale je to propagace vlastně celého LVAčka. Nechci se pouštět do diskuze, zdali je to moc nebo málo,
zdali to potřebujeme nebo nepotřebujeme. Já říkám, že to jasně potřebujeme v dnešní době. Neúčastníme se veletrhů cestovního ruchu, tištěné materiály také už dneska vlastně nemají ten efekt, jaký mají, a prostě internet je ten směr, kterým se dneska moderním způsobem propaguje cestovní ruch. Děkuji. Tak, já děkuji panu zastupiteli Vojtovi za doplnění. Vítám příchozího pana zastupitele Zemánka, takže by nás mělo být 22. Nicméně zase odešla paní inženýrka Padlovská, takže zase 21. Tak, takže teď už konečně bych poprosil pana ředitele, pana inženýra Dlouhého, zdali by nám pár slov k tomu webu, k té koncepci a ke krokům, které nás v tomto procesu čekají, aby nám k tomu pár slov řekl. Tak, dobrý den. Milan Vojta tam mi vzal spoustu slov z úst, které jsem chtěl říct, co se týče té analýzy, kterou vlastně prováděl pan Řezáč, který je v těchto kruzích velkým odborníkem a určitě se musíme bavit o jeho kvalitách, a pomáhal s novou podobou městského webu. Co se týče té analýzy, vlastně, kterou zpracovával pan Řezáč, tak jak řekl Milan Vojta, tak z ní vzešlo pro mě poněkud překvapivé, pro někoho úplně překvapivé ne, že Břeclav se v rámci regionu nemůže prezentovat samostatně. To znamená, web je dneska navržen tak, že se bude prezentovat, jak už řekl Milan, v rámci lednicko-valtického areálu, ale je to udělané z jejich strany, já bych na to nepřišel, poměrně chytře, že především se prezentuje Břeclav a břeclavské věci. To znamená, tím záměrem a cílem toho celého webu je především přitáhnout turisty. Všichni si stěžují prostě, že se tady nic nedělá, že v Mikulově to žije, v Lednici, ve Valticích to žije, ale pokud neuděláme aspoň nějaké kroky, tak určitě nějakým způsobem to tady nerozhýbeme. To znamená, ten web je navržen tak, že tam jsou obecné věci z lednicko-valtického areálu, ale potom velmi konkrétní věci z Břeclavy. Určitě tam chceme prezentovat sportoviště, protože, nebo respektive koupaliště, krytý bazén a zimní stadion, což jsou věci, které ne úplně všichni mají. A ne náhodou tam třeba konkrétně v těchto případech, jako u jediných, bude třeba otvírací doba, cení vstupného a podobné. Potom tam budou taky břeclavští podnikatelé, začínáme z hotely a z penziony, které tam dneska dáváme, řekněme zdarma, ale jelikož budeme mít určitě nějaké výstupy, určitě nějaké čísla, tak pokud se to podaří, ten záměr, tak bychom do budoucna chtěli tyto firmy nebo tyto společnosti, které se tam budou prezentovat, oslovit a pokusit se to nějakým způsobem spoplatnit. Co se týče toho, co z toho Břeclav bude mít, tak doufáme, nebo doufám, že se podaří to sem přitáhnout víc turistů, zlepšit jejich služby, aby lidi začali v tom cestovním ruchu trošičku víc podnikat, což se nám vrátí částečně, ať už možná na těch poplatcích, které budeme vybírat za prezentaci na tom webu, anebo ve formě sdílených daní a poplatků za turistiku. Takže to je tak asi na ty dvě otázky, které Kuba položil, a teď si má nějakou ještě podotázku. Takže děkuji panu řediteli za vystoupení. Následuje pan zastupitel Matuška. Já jsem to tady nechtěl úplně, pardon, sálodlouze rozvádět, ale když už jsme se do té diskuze pustili, tak já samozřejmě vím, kde je pan Řezáč, tak se říká, že pan Řezáč nedělá projekty pod milion a říkají se spousty věcí, pan Řezáč je výborný analytik. To, co tady teď jsem slyšel od Petra, já to samozřejmě chápu, neříkám, že je to myšleno špatně. Myslím si, že, a dovolím si to říct, protože jsem tady nejmladší, takže mám trošku ten pohled na to jiný, asi pravděpodobně, třeba než spousta z vás, a ten pohled je takový, že prostě my se tady snažíme vymyslet něco, co už dávno existuje. Jako to, že má zimní stadion, když mluvil o koupališti, že má koupaliště otevřeno, tak to najdete, když na to napíšete do Google, na to nepotřebujete web. Jo, to, že chcete najít penzion v Břeclavi, tak to stačí, když to napíšete do Google. Teďka určitě čtete noviny, víte, jak se ve všech městech řeší strašně Airbnb. Lidi pronajímají svoje byty a teď se neví, jak to zdanit. Takové jsou prostě trendy, proti těm trendům se jít prostě
dá, ale je to složité, je to zbytečné, je to nákladné. Nemyslím si, že to vyřeší web. Další věc je, samozřejmě já teda podnikám z hodou okolností tady v tom průmyslu, který souvisí s cestovním ruchem do značné míry, a jako představa, že si budu platit reklamu na městském webu, je úplně zcestná, to prostě nebudu. To já jsem přesvědčený o tom, že většina břeclavských podnikatelů to neudělá, protože když to stojí tu blbou pětistovku, jestli se nepletu dneska 500 korun, to stojí, že? Tak jako tam za to samozřejmě, když dáte, zase se vrátím ke Google, když dáte 500 korun na reklamu do Google, tak za to dostanete naprosto jiné služby. Takže já bych opravdu se zamyslel nad tím, jestli, nebo takhle, jako ten turistický web pro mě to určitě potřeba je. Jo? Otázkou je, jak má vypadat, co má prezentovat, a pokud, nevím, není vyřešené s obcemi v okolí, jestli to bude teda prezentace tady toho už jako Břeclavy, jako brány Ledničko-Valtického areálu, jestli to chápu správně, tak já myslím, že na takové věci vůbec nemusíme spěchat, teda v prvé řadě. Protože turistická sezóna je v plném proudu a další začíná až zase za rok, a což samozřejmě neznamená, že ty prostředky na to nemusíme uvolnit, ale víme, jak je to s penězama, které už se uvolní jednou na nějaký účel, ty už se prostě nevrátí. Takže toť mé postřehy k tomuto, já myslím, že to byla relativně konstruktivní kritika, můžeme jít dál, nebo teda určitě jsou další do diskuze přihlášení, pardon. Já teď přemýšlím, jestli na to mám to, co pan kolega Matuška říkal, jestli mám na to nějak reagovat. Za prvé, já si myslím, že úplně nevymýšlíme to, co už jakoby je vymyšleno. Já to vnímám tak, že řeknu to teď hodně jakoby obecně. My jsme se jakoby filozoficky zhodli, že chceme mít ten web turistický kvalitní. A když je něco kvalitní, tak skoro si já osobně dávám rovnítko, že to je drahé. To znamená, když si člověk koupí, co mám říct, Porsche, no tak taky neobjevuje nic, nebo nevymýšlí, to už je, to existuje, ale ten člověk ho nemá. To znamená, my ten web nemáme. To znamená, my ho musíme pořídit, a jestli ty peníze jsou adekvátní nebo ne, to nechť posoudí pan ředitel muzea. To je první věc. A druhá věc je, předpokládám, že pan ředitel muzea a pan zastupitel Matuška se za prvé znají a za druhé jsou v jakémsi kontaktu, takže pokud pan zastupitel Matuška říká, že má náměty a připomínky a jakoby, nebo jiný náhled na tu věc, tak předpokládám, že snad spolu umíte si sednout a ty věci si říct, takže pan ředitel muzea je hlava otevřená a že to, co si bude myslet, že je rozumné, že do té jeho koncepce zapracuje. Já nevím, co k tomu více říct, a myslím si, že to tak to stačí. Registruji dvě technické. První má pan zastupitel Vojta. Já děkuji, omlouvám se všem, které jsem přeběhl, ale také se si trošku té konstruktivní kritiky nemůžu odpustit už tady v tento okamžik. Máme zřízenou komisi cestovního ruchu. Tam se o potřebě turistického webu bavíme od začátku volebního období, a já nemohu nezmínit okamžik, který se odehrál před více než rokem, řekl bych, kdy pan tehdejší ředitel úseku kultury Petr Dlouhý nabízel členům této komise cestovního ruchu, aby právě se stali členy takové neoficiální pracovní skupiny, která vlastně ten turistický web měla připravit. A to je vlastně také možnost, jak ovlivnit, jestli ten web bude třeba i za 50 tisíc, nebo že nebude vůbec. Musím konstatovat, bohužel, že kolegové tu účast v tom odmítli v tady této pracovní skupině, a teď prostě myslím, že stesky na to, že je něco špatně připraveno, jsou z tohoto pohledu liché, protože měli sami tu možnost. Jo. Beru to jako konstruktivní kritiku, pokud se na tom zhodneme. Příležitost, jak to ovlivnit, určitě bylo, a myslím, že i Mladí neklidní mají své zástupce v komisi cestovního ruchu, a tato se k tomuto vyjadřovala už několikrát, jo. Takže to je asi vše, děkuji. Děkuji panu zastupiteli Vojtovi za doplnění a s další technickou se přihlásil pan zastupitel Schulz, tak prosím. Děkuji.
No tak my starší, nebo lépe řečeno dříve narození, nevíme, co to je kódování, co to je copywriter, webová grafika, to bych pochopil, videoklip za 100 litrů, tak když by tam byla Vondráčková, dobře, fotky, jestli to bude dělat nějaký břeclavský fotograf, který si vydělá, proč ne, destinační marketing je drahá věc, vím, o čem je řeč. 750 000 bych věděl úplně, jak bych ho využil dál. Líbil se mně Jakubův příspěvek, že skutečně dneska při všemocnosti webu, či internetu, či Google si skutečně dotyčný vykliká všecko. Já, víte, že já už kopu několik let za to, aby měla Břeclav stálou expozici historie města a folkloru, protože město je jakási centrum podlužáckého folkloru, takže si to by zasloužilo. Za 750 000 bychom měli udělanou dokonalou přípravu, libretto, scénář, vytipovaný typ, možná už by byly nějaké investiční záležitosti na pořízení výstavního mobiliáře. To je vše. Děkuji panu zastupiteli Šulcovi, já mu rozumím, co říká, nebudu ale na to nějak reagovat, to je prezentace názoru, rozumím tomu. Tak, pan inženýr Piškula, prosím. Já si naopak myslím, že je dobře, že jsme pochopili, že se musíme prezentovat v rámci lednicko-valtického areálu. A vždycky jsou takový smutný z těch příspěvků, kdy někdo něco chce tvořit a teď všichni říkají, jak je to špatně, ale nikdo neřekne, jak by to mělo být. My, když jsme začali budovat ten rozvoj toho lednicko-valtického areálu, tak myslím si, že Břeclav byla hodně takovým tahounem a podařilo se, že v lednicko-valtickém areálu přibylo spoustu turistů. Bohužel v Břeclavích moc nepřibylo. Já si nemyslím, že ten web bude spása, vůbec nechci diskutovat o tom, jestli je to moc nebo málo peněz, ale dobře to tady řekl pan zastupitel Vojta, a jak znám pana ředitele muzea, určitě se nebude bránit tomu, když někdo za ním dojde a poradí mu nebo bude s ním na tom spolupracovat, tak aby to bylo co nejlepší. Já si myslím, že všichni zastupitelé bychom se měli zamyslet nad tím, co udělat pro to, aby do toho turistu z toho lednicko-valtického areálu sem do Břeclavi táhlo. Myslím si, že se ukázala jedna věc, že to podzámčí má obrovskou moc, že se rozvíjí a že je dobře, že jsme koupili ty pozemky. Výborně se tam rozvíjí cyklosféra, já jsem slyšel spoustu nápadů o nějakém strašidelném hradu, využití těch zámeckých prostor a dalších věcí. Dokud nenajdeme nějaký opravdu tvrdý projekt, který sem ty lidi přivede, bude se to rozvíjet pomalu, ale sám ten web nám taky může výrazně pomoct. Bohužel, zatím v regionu máme opravdu to koupaliště, se kterým ti turisté jsou spokojeni a měli bychom ho propagovat. Pojďme se bavit s panem zastupitelem Šulcem, jak třeba teda opravit zámek a udělat tam tu folklorní výstavu. Každý nápad je dobrý, ale myslím si, že jak je pan Matuška mlád, nebo jak nám to tady připomněl, tak by mohl být jako taký aktivní v tom přínosu něco přinést a ne takový opravdu až staromodně konzervativní. Nemyslím si, že se všechno dá vygooglovat za 500 korun, protože dokonce zadarmo. Já věřím, že když dojdete, pane Matuška, za panem ředitelem a řeknete mu, jak ten web udělat zadarmo a bude to fungovat, tak on určitě těch 750 000 korun využije nějak jinak, ale já si myslím, pojďme se bavit o tom, co udělat a jak udělat, abychom prostě ty lidi do té Břeclavy dostali. A já jenom chci říct, že kromě toho měkkého projektu, to znamená toho webu, který si myslím, že je dobrý, tak musíme na to udělat něco, co tady budeme mít. Měli jsme tady lodní dopravu, trošku jsme ji umrtvili. Teďka máme to lanové centrum, pojďme ho propagovat, je to báječná věc. Pojďme udělat ten strašidelný hrad. Pojďme udělat něco, na co ty lidi budeme lákat, protože zatím, když si to řekneme upřímně, tak když jsou velké horka, tak lidi jedou do Břeclavy hlavně na to koupaliště. A myslím si, že to je zatím trochu málo. Tak, děkuji panu zastupiteli Piškulovi za příspěvek a následuje pan zastupitel Matuška.
Tak já bych chtěl tu diskuzi vrátit do strašidelných hradů zase zpátky jako k internetu a webu města. Já myslím, že jako tady asi došlo k určitému nepochopení. Prostě se bavíme o penězích. Bavíme se o tom, kolik za ten web zaplatíme. Když my teďka schválíme 770 tisíc na web, tak pan ředitel Dlouhý bude vědět, že na to má 770 tisíc a bude s ním pracovat. My tady sedíme od toho, aby jsme rozhodli o tom, kolik peněz na to půjde. Já prostě říkám, a můžete se mnou souhlasit nebo ne, že 770 tisíc za web, který nevíme, jak bude vypadat, a teďka na to schválíme rozpočet, prostě já podpořit nemůžu a je to můj osobní názor a sedíme tady od toho, aby jsme o tom diskutovali. To je všechno. Samozřejmě jako kritiku, že jsem kritik, jako já beru, ale já si myslím, že se o tom můžeme bavit až v jiných fázích. Jinak k připomínce pana Vojty, já samozřejmě jsem v té komisi seděl, když jsme se o tom začínali bavit, než jsem z ní odešel. A tehdy jsme si myslím, se o tom bavili spíš jako o tom, že bychom chtěli. Teď jsme v situaci, že ta možnost tady je reálná, já tu možnost vítám, ale pojďme se o tom, bavit o tom, jak to uděláme, ať to nedopadne jak ten web města, který stál podobné peníze. A víte, že pak se na ně muselo 2 roky pracovat ještě, aby fungovala aspoň nějakým způsobem a byl uživatelsky prostě přijatelný, jednoduše. Takže toť můj komentář, děkuji. Já taky děkuju. Nebudu, chtěl jsem. Pan zastupitel Vojta. Chtěl by se mi říct, já budu krátký, jo, ale nebudu. Jo. Já jenom ve stručnosti, já ty argumenty chápu a děkuji za tuto kultivovanou diskuzi. Mě mrzí jenom jedna věc, v cestovním ruchu Břeclavi zdá se nám trošku ujíždí vlak, jo? Když se podívá na města, které toho umí jako bravurně využít, jako je třeba Mikulov, ale Lednice, Valtice, je mi z toho trošku smutno. Nemyslím si, že nějaký web nás z toho vytrhne, ale je to jeden z kroků, který by měl tu situaci zlepšit a který by měl přilákat vlastně část těch turistů z LVAčka, ale i z širšího okolí jako do Břeclavi. Proto to podpořím. Argument pana Matušky beru, že prostě rozhodujeme o penězích, nejsou to peníze malé, jen bych připomněl, co jsme měli v jednom z předchozích bodů, ano, to je komunitní centrum národních hrdinů, tam jsme nediskutovali vůbec a zavázili jsme se 25 miliony na příští rok. To je pro mě, jako já s tím projektem nejsem seznámen, prostě, ale mám důvěru v lidi, kteří jej připravují a věřím, že to budou účelově vynaložené prostředky, budou sloužit občanům našeho města i vlastně jiných obcí. A stejně tak ten web, jako mám důvěru v to, že pokud tam ty peníze pošleme, takže nebudou utraceny nějak bezúčelně. Na to máme kontrolní mechanismy, prosím pěkně, výběrová řízení a tak dále. Jo, takže já budu hlasovat určitě pro a je to vlastně součástí práce zastupitele, jo, seznámit se do nějaké fáze jako s tím projektem nebo s těmi body, které jsou zde předkládány, ale taky je to prostě o té důvěře. Jo, takže 25 milionů bez diskuze, 770 tisíc diskuze na půl hodiny teď. Jo, to je, prostě to tak je, nelze to jinak. Díky moc. No tak ještě tady nebylo snad. Červená barva. Tak, děkuji panu zastupiteli Vojtovi. Technickou má pan inženýr Piškula. Pokud jsem zastupiteli Matuškovi dobře rozuměl, jde mu o to, že se snaží, aby město co nejlépe vynaložilo finanční prostředky a 700 tisíc korun nebo 750 000 korun se mu zdá hodně. Já bych potom poprosil pana Matušku, kdyby se mohl podívat na web Terezy, který je kompletně nový, na které jsme měli vyčleněno 400 tisíc korun, který jsme udělali s lichtenštejnskýma stezkama, nestál nás ani 20% z toho a myslím si, že jsme to udělali kvalitně a není nejmenší důvěra nevěřit panu Dlouhému, že pokud to bude schopen udělat levněji, že ty peníze utratí za každou cenu. Budu rád, když se někdy v budoucnu pan Matuška vyjádří k tomu webu Terezy a podívá se za kolik stál a určitě jsme nevyčerpali to, co jsme do toho mohli dát a myslím si, že jsme za málo peněz udělali hodně muziky a věřím, že to tak bude i ve věci muzea. Tak díky za doplnění a červeně svítící tak rychle. Zapněte prosím mikrofon panu zastupiteli Matuškovi. Já už svítím červeně, já jenom musím
Nebudu komentovat už nic složitého, jenom to, co říká Milan Vojta a 25 milionů do sociálních služeb. Kdyby na web města šlo z IROPu 85%, tak si myslím, že by to bylo krásné a žádné takové připomínky z mé strany by nebyly. Děkuju. Tak, přátelské škádlení máme už doufám za náma. Nevidím další diskusní příspěvek k důležitému bodu číslo 31, takže bych poprosil o hlasování o tomto materiálu. Sedmnáct, dva, tři. Usnesení bylo přijato. Ještě kdyby tři zastupitelé nehlasovali, tak by se panu řediteli muzea oddechlo. Tak, děkuju. Chtěl nás s něčím seznámit pan místostarosta Válka, takže bych poprosil, zdali by bylo možné mu zapnout mikrofon. Takže dobrý den, dámy a pánové, vážení zastupitelé. Já bych se chtěl ještě vrátit k tomu předchozímu bodu 30, to je dodatek číslo 11 ke zřizovací listině Domov seniorů Břeclav, příspěvková organizace. V tomto materiálu došlo k chybě psaní. Když si před sebe tento materiál vezmete, tak máme v článku Římská 1, druhý odstavec napsáno, z přílohy číslo 2 se vypouští položky. A správně tam má být, z přílohy číslo 1 se vypouští položky, protože příloha číslo 1 se týká movitého majetku a osobní automobil je movitý majetek. Takže pokud tady toto berete, jo, poprosil bych, aby jsme to takto vnímali, je to chyba v psaní. Děkuji. Já děkuju. Paní zastupitelce Pardovské, že si toho všimla. Je to chyba v psaní, místo dvojky tam bude jednička a budeme všichni spokojení. Tak, super, děkuju. A je před námi materiál číslo, 32. Navýšení dotace z rozpočtu města Břeclavi Veronika Krejčířová. Připomínky, prosím. Vlášky. Nejsou připomínky k 32, budeme hlasovat. Proti 0 a zdržel se 1, usnesení bylo přijato. Děkuju. 33. Změna obecně závazné vyhlášky číslo 3/2017. Připomínky? Nejsou, budeme o materiálu 33 hlasovat. Usnesení bylo přijato, děkuji. A posledním materiálem řádného programu je harmonogram schůzí rady a zastupitelstva. Připomínky k tomuto materiálu nejsou, takže budeme o materiálu 34 hlasovat. Tak, 22:00, děkuju. Takže vyčerpali jsme tímto řádný program, respektive body k projednání a před námi jsou dva obligátní body. Začínáme jako obvykle dotazy a připomínky zastupitelů. Vážené kolegyně, vážení kolegové, máte slovo. Takže první do diskuse je přihlášen pan zastupitel Schulz, takže prosím.
Já bych se rád ještě vrátil a zkusím velice krátce a stručně k tomu, té diskuzi o tom webu, o té částce a tak dál. Myslel jsem si, že se k tomu vyjádří také předseda kulturní komise, nestalo se, tak škoda. Já bych, nebo nabízím ten můj, tu moji píseň, kterou tady zpívám už po několikáté ohledně té historické expozice a také expozice národopisné. Vyzýval jsem několikrát v různých patrech, aby starosta či rada jmenovala nějakou skupinu, která by se tady touto myšlenkou mohla zajímat. Já jsem ochoten to iniciovat, já jsem ochoten velmi aktivně spolupracovat, pane starosto. Tímto nabízím mě jako penzistovi čas, jak si nemám, že? To je jasná věc. Přesto jsem ochoten tedy své služby a své znalosti poskytnout na toto téma. Děkuji. Já děkuji za nabídku. Já jsem rád, že to určitě velmi pozorně poslouchal i pan místostarosta Pěček. Do jehož gesce Městské muzeum a galerie patří. Já předpokládám, že ta zamýšlená, diskutovaná expozice, nemohl jsem to slovo, je záležitostí, která by měla probíhat v úzké součinnosti s touto naší příspěvkovou organizací, takže si myslím, že pan místostarosta to zcela určitě s panem ředitelem prodiskutuje a využije vaší nabídky na to, se na této záležitosti podílet. Takže děkuju a následuje v diskusi pan zastupitel Zemánek, prosím. Dobré odpoledne. Já jenom takovou možná iniciativu. Už je na několikátém zastupitelstvu nebo zasedání zastupitelstva dochází k opravě materiálu, které jsou do zastupitelstva předkládány. Asi existuje nějaký mechanismus té kontroly a právním oddělením a vším vlastně všemi těmi dotčenými odbory při přípravě těch materiálů, takže bych navrhoval, aby se ten mechanismus znovu prošel, zjistil se, kde je nějaký nedostatek, protože paní Pardovská je zastupitelka a je chválihodné, že si čte materiály velmi dobře, ale na druhou stranu my ostatní zastupitelé, kteří přicházíme do toho zastupitelstva, tak přicházíme takovou důvěrou v to, že je všechno v pořádku, protože nejsme, celá řada z nás nejsme právníci, abychom tam posuzovali dosah tady těch materiálů a tak právě máme důvěru k tomu, jak jsou ty materiály připravovány, předkládány, teda po právní stránce, po formální a tak dále, takže možná nějakou revizi toho, jak ty mechanismy fungují, aby se to už příště stávalo mnohem méně. Děkuju. Já děkuju za přátelskou výtku. Pravda je, že když někdy ty materiály různě upravujeme nebo doděláváme, chtěl jsem říct za pochodu, no to tak není, ale tak já se za to vám většinou, kolegyně a kolegové, omluvím, dneska jsem zapomněl, tak se omlouvám dodatečně. Ono někdy je doba hektická a stane se a myslím si, že když to Richard zmiňoval, že paní zastupitelka, nebo já jsem to zmínil, že na to přišla, myslím si, že z nás přítomných dneska ona je jediná, která na to přijít mohla, protože ona přesně ví, že příloha číslo 1 ke zřizovací listině je takový majetek a dvojka je onaký, já nemám o tom ani šajnu. Takže já i kdybych chtěl, tak stejně bych si to nevšiml. Bereme to na vědomí, bere to na vědomí pan tajemník, aby prověřil mechanismy směřující k tomu, aby materiály, které na zastupitelstvo předkládáme, aby nemuseli se tady vyměňovat přílohy a dělat různé jiné kejkle. Další diskusní příspěvek v rámci bodu dotazy a připomínky zastupitelů nejsou. Budu rychlý tentokrát. To nešlo zmáčknout. Jo. Takže pan zastupitel Matuška, prosím. Já jenom mám jeden ještě takový jako hodně praktický a konstruktivní příspěvek.
chtěl jsem, nebo debatovali jsme teď o víkendu nad tím, proč je doprava v Břeclavi taková, jaká je. A došli jsme k tomu, že jeden z těch důvodů je, nebo může být i ten, že u dálnice prostě nemáme cedulu, která upozorňuje na to, že na Bratislavské je nízký podjezd. A tak jsem, to mi říkal jeden kamoš, a tak jsem nad tím přemýšlel, kolik jsem tam viděl Poláků a Bulharů a Rumunů, jak se tam otáčí. A asi na tom něco bude, protože jsem se tam díval a tam žádná cedule opravdu není. Jo, to znamená, že nám přijede do města kamion, který se někde na Čechovce zjistí, že neprojede, tak se tam začne vrtět jak ďábel a pak musí jet zase zpátky a přes Tvrdonice na druhou stranu do Gumotexu nebo kam jede, do Alkaplastu, nevím. Takže toto je jako můj jako konstruktivní návrh na to, jestli by šlo dát jako značku, která upozorní na to, že prostě se ty koleje pak už dál projet nedají, no, nebo podjet. Jo, děkuju. Já děkuju za konstruktivní návrh. Poprosím pana vedoucího Konečného, zdali by tuto věc, kdybyste měl chtěli domluvit, tak bude v pohodě. Takže pan Konečný to prověří, zdali je možné u sjezdu z dálnice umístit značku upozorňující na podjezd na Bratislavské, za prvé, a za druhé si myslím, že může to být jakoby ku prospěchu věci. Nicméně myslím si, že ti dopravci, kteří do Gumotexu, do Alkaplastu, do těch zavedených firem jezdí, že asi tam nejezdí jakoby ti lidi poprvé a že vědí, že tam neprojedou. Protože já se v těch místech pohybuju relativně často a že bych tam viděl ty kamiony točit se často, to nevidím, ale každá pomoc může být dobrá. Slovo má pán místostarosta Pěček, prosím. Děkuji. Já bych chtěl panu zastupiteli jenom odpovědět Matuškovi, že na tom už se delší dobu pracuje, ono to trošku trvá, než jsme to museli odkonzultovat s ředitelstvím silnic a dálnic, s dopravní policií, ale už je s panem vedoucím odboru dopravy, již ta tabule informační je navržena, teď je jenom otázka jako její realizace, protože bude to před tím kruhovým objezdem a ještě jsme tam museli řešit, tam se měli nějaké reklamní tabule ještě odstranit ve spolupráci s krajským úřadem, takže bude to v nejkratší době možné. Výborně, takže děkuju za doplnění. Takže další dotazy týkající se tabule o nízkém průjezdném profilu budeme směřovat na pana kolegu Pěčka a on nás bude informovat, zdali a jak. Pan doktor Křivánek, prosím. Dámy a pánové, já už po několikáté se vracím k problematice cyklostezky, která jde kolem městské knihovny. Myslím si, že by to nebylo tak náročné, jestliže chodník patří nám, aby se u soudu dala značka, která by upozorňovala cyklisty, aby nejeli jak zběsilí, aby jeli zvolna a dívali se na to, že z té knihovny vycházejí starší lidé, lidé střední generace a malé děti. Já to sleduju celkem soustavně a myslím si, že kdyby to bylo v mé moci, tak tu značku namaluju. Děkuji. Děkuji panu doktoru Křivánkovi. Přiznám se, že já, teď to bude znít jako, že se vymlouvám, ale já si fakt nepamatuju, že bychom se na toto téma zběsilosti jízdy v okolí knihovny bavili. Možná ano, já to nepopírám a já jsem to prostě zasklil, takže můžeme se na to podívat. Oni nejezdí, ti lidi, zběsile pouze kolem knihovny, ale především jezdí zběsile přes tu křižovatku u soudu, což si myslím, že je mnohem nebezpečnější než u knihovny, ale já vím, že když člověk z té knihovny vyjde, tak mnohdy je dosti nebezpečné ten svištící cyklista, který ho tam v lepším případě mine. Děkuju za připomínku. Další? Není. Následuje pán doktor Křivánek. Ještě ne? Už jo. Já se domnívám, že bylo by dobré, kdyby kompetentní odbory se podívali na to, jak se dá přecházet. Protože mě a mnoha lidem schází u kostela Cyrila a Metoděje
když se vyjde z parku, zebra. Tam jsou jakési dva pruhy, já se v tom nevyznám, ale domnívám se, že kdyby bylo zapotřebí, musí plechovku ze žlutou barvu a já tam ty pruhy doplním. Když se tam udělá takový krásný kruhový objezd, tak by to někdo měl prohlédnout a celkem logicky posoudit, kde prostí lidé mají projít. Děkuji. Takže nejenom, že si teda objednáme u pana doktora namalování té značky a ještě si objednáme i namalování toho přechodu, teď jsem to zlehčil. Myslím si, že ty dva pruhy tam nejsou samoučelní, ty jsou tam právě proto, že se tou lokalitou asi někdo kompetentní zabýval a že usoudil, respektive je určitě v nějakém TPčku nebo někde napsáno, v jaké vzdálenosti mohou od sebe být přechody. A toto asi je místo pro přecházení. Mám dojem, že v minulé radnici na popud pana Ertla, který dneska mimo jiné teda zatím nedorazil, tak jsme dávali jakoby vysvětlivky, co která značka nebo co který typ vodorovného značení znamená, protože je pravda, že když jsme teď otvírali s dětskama to dopravní hřiště nebo to zázemí, tak na té interaktivní tabuli, když jsem chvilku byl přítomen té výuky, tak jsem zjistil, že mnohé značky, jakoby nové, vůbec nevím taky, co znamenají. Takže ono je potřeba se v tom trošku orientovat, ale můžeme se na to podívat. Myslíš asi to místo, které směřuje vycházím k restauraci parku, Lokálka, jo? Z parku k Lokálce. Z parku a jdu naproti kostelu. Dobře. Tak, s konečnou platností uzavírám bod číslo 35, dotazy a připomínky zastupitelů a dostáváme se k poslednímu bodu dnešního zastupitelstva a to je dotazy a připomínky občanů. Takže vážení a milí, máte slovo. Já než si to pan doktor Geršic nebo paní Hloušková rozmyslí, dostali jste na stůl pro informaci, nebo jak to říci, od paní Hlouškové, od mé bývalé milé kolegyně dopis, ve kterém popisuje neutěšenou situaci v dopravě. To já samozřejmě to všechno, co je v tom dopise napsáno, to se dá podepsat, to bezesporu. Paní Hloušková a pan doktor Geršic bydlí na ulici Hlavní, těsně před odbočkou na Valtice, takže si myslím, že ty kolony a ten provoz si užívají poměrně intenzivně. Já k tomu neumím v podstatě nic moc kloudného říci, protože ta situace jednoduché a rychlé řešení nemá a já si neodpustím snad jediné a to takový postesk konstatování v souvislosti s přípravou našeho obchvatu. Já to vnímám tak, je až děsivé, že v této republice jsou nastaveny zákony takovým způsobem, že pár jedinců, kteří se sdruží do nějakého spolku, proklamují nějakou činnost, nějaký zájem. Všichni přitom ví, že zájem těchto lidí ochrana přírody vůbec není, jsou to úplně jiné zájmy. Dokáže poměrně velmi jednoduše způsobit peklo na zemi 50 tisícům lidí. A nikoho to nevzrušuje, nezajímá a bojovat se s tím prakticky nedá. To si myslím, že je výsledek demokracie pro mě naprosto alarmující, no ale tak jsme si to udělali, tak to máme. Nevím, jak to teď přesně řeší novela stavebního zákona, tam snad role těchto různých spolků a organizací je do jisté míry eliminována, ale myslím si, že pro nás skoro teda pozdě. My doufáme, že kasační stížnost, kterou jsme podali společně s ŘSD a s Ministerstvem životního prostředí, že ještě nějaká šance je, ale to uvidíme. Takže já se omlouvám za ten úvod. Slovo má pan doktor Geršic. Pane doktore, já bych vás poprosím do toho mikrofonu. To já nepolemizuju, že to zvládnete, vy máte zvučný hlas, ale to je kvůli zápisu. Dobře. Prosím vás, já tady chci připomenout jenom jednu věc. Je to reakce na článek v novinách, kdy kasační soud vlastně
chrání životní prostředí, nemám nic proti tomu, nějakým žabičkám, hlístám a podobně, ale na druhé straně nechává úplnou volnost znečišťování životního prostředí lidí, člověka. To znamená, že jestliže rozhodl tak, jak rozhodl, ve prospěch tady těch organizací, mnohdy velmi, velmi vzdálených, které určitě nevědí, jak ta situace tady vypadá, ano, takže ten kasační soud potvrdil tento zájem a současně potvrdil skutečnost, že životní prostředí člověka může být dále ohrožováno a zhoršováno. Myslím si, že to je trestná činnost, jestliže já vám budu zhoršovat vaše životní prostředí. Čili to byla tato reakce. Chtěl bych ještě připomenout, že tady ta záležitost se táhne velmi dlouho. Já chápu, že tady tyto organizace životního prostředí vycházejí z jistého zákona, který je ale nešikovně semanticky, tedy obsahově formulován. Ano, protože dává možnost, aby tyto organizace, ne že by žádali pouze o vysvětlení, ale jsou schopny zastavit jakékoliv řešení nebo oddálit toto, nebo oddalovat stále takovéto řešení nebo řešení takovéhoto problému. Čili já si myslím, že by bylo možné obrátit se na naše volené poslance, senátora na Honzu Hajdu, jestli by nemohli oni sami v nejvyšším zákonodárném sboru vystoupit s návrhem, aby se ten zákon na ochranu životního prostředí jenom slohově, stylisticky upravil tak, aby organizace z Horní Dolní, která se jmenuje Za zdravé životní prostředí, nezasahovala a nezhoršovala životní prostředí u nás na ulici Hlavní, dále potom na 1. máje, na Lidické a podobně. Takže z naší strany je to jenom taková připomínka, jestli by se v tom směru nedalo něco dělat, protože je vidět, že tyto organizace jsou schopny u některých institucí soudního charakteru se nějakým určitým způsobem zaangažovat a bylo by tedy zapotřebí, aby se ten základ, ze kterého oni vycházejí, upravil. Ano, starejte se o životní prostředí, ale není možné, aby na základě vašeho zásahu se jinde pro lidi životní prostředí zhoršovalo. To je z mé strany všechno. Pane doktore, děkuju. Vy jste to řekl, jak je vaším zvykem, sofistikovaně a pěkně. My jsme s Drahuškou Hlouškovou životní prostředí společně chránili jako spolupracovníci na životním prostředí okresního úřadu několik let. A dělali jsme to rádi a myslím si, že způsobem, který byl rozumný. A při naší činnosti jsme také spolupracovali s mnoha organizacemi. Český svaz ochránců přírody ZO Břeclav je toho příkladem. To byli lidi, kteří pro ochranu přírody udělali strašně moc a netlápali, jak se říká lidově, ale něco dělali. Zatímco lidé, se kterými my dneska máme tu čest, tak je to naprosto pravý opak. Už jsem to tady říkal a nechci se opakovat. Ochrana přírody je pouze zástěrka. Jsou to lidé, kteří v Břeclavi v životě nebyli. Když jsme ty věci s mými kolegy probírali, já bych nebyl naštvaný, kdyby oni řekli, zdá se nám, že tohle kompenzační opatření by mohlo být kvalitnější a lepší a že se má zasadit ne 56, ale 68 stromů. Fajn. To bych řekl, že je konstruktivní návrh, ale toto oni vůbec neřeší a vůbec je to nezajímá. A o tom samozřejmě vědí naši páni poslancové, ví to pan ministr dopravy, ví to pan ministr životního prostředí, pan inženýr Hajda samozřejmě taktéž. Páni ministři si postěžují, že tyto organizace mají různé bruselské informace dřív k dispozici, než to má ministerstvo životního prostředí. Žijeme v takové zvláštní době a obávám se, že my tady, že náš hlas prostě bude poměrně slabý k tomu, abychom tyto
tyto lidi, teď hledám to správné slovo, aby to někdo, abychom je překřičeli, nebo abychom tu svoji věc si prosadili, ale musím říct, že na tom pracujeme a jedno nám to prostě není. Ale nic jakoby pozitivnějšího a konstruktivnějšího vám v této chvíli říct neumím. Děkuju paní Hlouškové a panu doktoru Geršicovi, že přišli, protože je potřeba, aby nám občané také připomínali sem tam, že ta situace je taková, jaká je. My to sice víme, ale je nám to všem, kteří tady žijeme, poměrně málo platné. Tak. František Schulz jako občan. Tak, prosím. Já jsem se chtěl přihlásit, pane starosto, i jako třeba zastupitel, ale rád bych tady navázal na dopis paní Hlouškové, kde ona tam zmiňuje ty chodníky na hlavní ulici, které jsou skutečně ve velmi špatném stavu. Kvituju, jako, samozřejmě jako poštarán chodím tam, a že se opravili ten chodník na Záhumní ulici, tam se teď pokládali nějaké sítě, takže tam se to udělalo, takže perfektní. Otázka občanů na mě byla, zdali bude i ta druhá strana spravená, určitě odpoví Milan Uher jako odborník nebo jako vedoucí odboru, no a samozřejmě, že bych se přikláněl nebo bych podpořil tu myšlenku paní Hlouškové, aby se skutečně dala do pořádku i ta hlavní, protože ty dlažby jsou tam od roku 80. od let 70. 80. kdy se Poštorna stala městem, nebo městskou částí, takže skutečně jsou ty kachle ve velice špatném stavu, jsou popraskané, prostě zub času, voda, mráz a tak dál. Takže přikláněl, nebo doporučoval bych se, aby se to dalo buď do nějakých investičních akcí, určitě víte, o čem hovořím. My to máme, tu hlavní v seznamu akcí, tam už se to řešilo, já si to pamatuju, když jsem tady seděl v minulém volebním období, tak se to řešilo, už kolegové to chtěli řešit, řekněme, komplexněji v tom slova smyslu, že se tam měla implementovat do toho prostoru i cyklostezka. A vím, že to tenkrát narazilo na velmi, jakoby, jak to mám teď říct, ne že na nepochopení, ale odpor občanů tam bydlících, protože ví, co tam to znáte, tak víte, že když po té ulici jsem člověk projede, tak napočítá x aut, které stojí v takzvaných těch vjezdech. A teď prostě je, já mám dojem, že to zjišťoval i pan velitel Hrdlička, jak to jede Jure. Já už si to přesně nepamatuju, přišlo mi to takové to slovíčkaření, jestli je to vjezd, anebo jestli to je chodník. No prostě ta situace ale fyzicky je tak, že to auto tam stojí, každý tam má vrátnicu, že jo, ale nezajede do ní. Stojí to auto na chodníku a potom je to pro člověka nebo pro maminku, tatínka s kočárkem například velmi svízelná situace. Teď do toho ten zelený pás, no ono, to bude velmi mravenčí práce, to lidem vysvětlit, co se jakoby chce a čeho se chce docílit. Navíc, pokud si to pamatuju dobře, tak ta cyklostezka byla navržena pouze jednostranně a pouze v prostoru od kostela k odbočce na Valtice, že nepokračovala ještě dál, ale to by asi jakoby nebyl zásadní problém. Myslím si, že pokud my se do toho pustíme, tak půjde pouze o prosté předláždění, tak aby se aspoň ty vyklající se 30x30 spravili. Pan zastupitel Levák, prosím. No já jsem prakticky chtěl říct to, co řekl pan starosta, protože jsem se zúčastnil, já na té hlavní bydlím taky a tenkrát z vedoucí odboru jsme měli setkání s občany a byl připravený projekt, byly na to uvolněné peníze a opravdu občané z toho důvodu, které tady pan starosta uvedl, se k tomu postavili tak, že to tam nechtějí. Takže už minimálně 3 roky jedna strana hlavní mohla fungovat. Děkuju za doplnění, hlásí se ještě pan doktor Geršic, prosím pane doktore. Šířce 120 cm udělat 90 cm chodník a 90 cm cyklostezku. Přičemž v některých místech ten chodník nemá v současné době ani 90 cm. Takže z tohoto důvodu to tehdy padlo, protože konkrétně u Vymyslického tam na té křižovatce, na tom rohu,
tam je to pouze 40 cm, takže do toho nemohla vejít jak cyklostezka, tak tam nemohl být chodník. A v celé řadě dalších míst je to velmi úzké, je něco jiného. Ta strana, kde bydlí pan Levák, která je nesrovnatelně širší, ale ta strana, která je od kostela, po levé straně, ta má na celé řadě míst ten chodník nesrovnatelně, nebo ten prostor nesrovnatelně užší. A to pan Levák určitě ví. Děkuji. Já děkuju za doplnění. To je věc pro dopravního inženýra, pro projektanta, aby to tam navrhl, tak, aby to v normě bylo. No bezesporu by došlo k likvidaci těch zelených pásů. A to je pak otázka, jestli to chceme mít ty baráky úplně teda od té silnice otevřené, anebo tam radši chceme mít zelený pás. A to je taková diskuse, že co občan to názor, a pak se nikdy nic k žádnému cíli člověk nedobere. Ano, pane doktore? Přičemž bylo řečeno, že ty zelené pásy u silnice této třídy musí být. Aha. Takže tím pádem dopadlo. Rozumím. Podíváme se na to. Já jsem ten projekt viděl už před mnoha lety, takže já už si ho nepamatuju. Podíváme se, jak to tam bylo vůbec navrženo. Neumím teď lépe reagovat. Pán zastupitel Levák? Už ne. Tak, vyzývám ještě k diskuzi občany. Ano, prosím, pojďte k mikrofonu, jestli vás mohu poprosit. Dobrý večer, já se jmenuji Václav Kule a bydlím v Poštovné. A na třídě 1. máje se mi kolikrát stalo večer, když jsem se vracel z města, že v protisměru na mě vyrazil na chodníku cyklista. Přitom na obou stranách tam na té hlavní třídě jsou normálně pruhy pro cyklisty. No a to jsem teda dvakrát tak stačil teda uhnout, nebo by mi byl, jak se říká lidově, sestřel buď z toho svahu dolů, u toho mostu, no a nebo by mi tam srazil normálně na ten chodník. A normálně neosvětlený podměr, neosvětlený kolo. No a ještě jako k tomu, jak jste mluvili o té historické expozici muzea, tak já nabízím taky své služby, protože jsem odborník na heraldiku, zabývám se touto pomocnou vědou historickou je již od svých 8 let. Nyní už jsem v penzi, tak když byste něco potřebovali určit, tak jsem ochotný normálně pomoct taky. Děkuji vám. Já děkuju. Cyklisté v protisměru na chodníku na třídě 1. máje si značí pan kolega Hrdlička. A nejlépe se má dneska pan ředitel muzea, protože na základě dnešního zastupitelstva má dva konzultanty na expozici na heraldiku, takže si myslím, že získal dneska plusové body. Tak, nevidím další připomínky. Děkuju vám všem za účast, za hlasování a uvidíme se po prázdninách. Příjemnou dovolenou vám přeju.